Čau, já jsem Kuba Rojš a jménem Českého asociace bych vás rád pozval na nadcházející akci Czech Yoga Prague. Akce proběhne 8.10. v Next Zone na Smíchově a začne okolo 1 hodiny a skončí po 6. Budou 4 kategorie. První bude klasicky začátečnický tricklist, další jsou potom junioři, kteří soutěží v jednominutovém freestylu, ale bude se hodnotit trochu jinak. Detaily najdete na Facebookové události. Třetí a novou kategorii je X tricklist, kde si vyberete jeden ze 4 alternativních stylů a předvedete předem dané triky, které najdete na Facebooku. Poslední a hlavní kategorii je Pro Battle, který má minutovou kvalifikaci, která je ve stejném formátu jako junioři. A nejlepších 8 postupuje do battlu. Tenhle battle se od ostatních liší tím, že si na něj vybíráte hudbu sami. Více informací opět najdete na Facebooku. Můžete se těšit i na afterparty, která proběhne v pivnici Jamaika. Tak se budu na všechny moc těšit a uvidíme se na kontestu.